slavností, která je pro nás jedna z největších za poslední léta, oslavě otevření, nebo slavnostnímu otevření sportovní haly, která vlastně bude sloužit nám všem. Tím nám všem myslím jak žákům základní školy, tak střední hotelové školy v Teplicích, tak veřejnosti místní, sportovcům, tak i veřejnosti okolních měst, turistům a návštěvníkům našeho města. Já bych na tomhle místě chtěl poděkovat všem generacím lidí, kteří budovali Teplice a budují Teplice nad Metují, protože to není zásluha jenom naše, lidí, kteří jsme dneska na radnici, ale je to zásluha všech generací předchozích, protože už řadu desítek let se snažili vybudovat zde podobné zařízení, které by sloužilo mladým, starším ke sportování. Já bych asi nedokázal vyjmenovat všechny, kteří se podíleli na tomto projektu, ale začínalo to, kromě teda u zastupitelů a u myšlenky, která vlastně byla u zrodu toho snad pěkného projektu, tak ateliéru Tsunami, kde zástupci tady jsou paní inženýrka Balcarová, panem inženýrem Balcarem, a vlastně přišli jste jménem ateliéru a jménem architekta inženýra Kostičky, který se omluvil, že je zaneprázdněn a na cestách. Takže to jsou ti, kteří mají na svědomí to, co tady vlastně vzniklo v té papírové podobě. A potom děkuji dodavatelské firmě pana inženýra Mišky, který se spolu se subdodavateli starali o to, aby toto dílo vzniklo. Samozřejmě nemalý dík patří dozoru panu Jiránkovi, který vlastně za město bedlivě dbal na to, aby všechny stavební postupy a technologie byly dodrženy a byl protivný na pana inženýra Mišku, který samozřejmě nějakým způsobem byl kontrolován, ale kontrolovat být musí, který to tak je. Samozřejmě všem, kteří nás podporovali, ať v dobách minulých pomáhat schánit peníze, ať to dopadlo lépe či méně lépe. A i proto tady mám Zdenku Horníkovou, která je mi poměrně dost často pomocníkem nejenom v tomto projektu, ale i v dalších věcech při realizaci našich vzdušných zámků. Takže já už asi víc hovořit nebudu, já si myslím, že